pro vás celkem zajímavý, ale riskantní podnik. Pánové, tohle bude ten největší průser, jaký jsme kdy udělali. Poslední velká akce. Tak jo, jdeme na to. Máme tým lidí rozdělený podle různých typů. Bruneti, blondáci, hubený, tlustý. Nikdy nezjistí, kdo byl kdo. Nikdy nám to nedokážou. Pokud to má klapnout, musíme to udělat chytce. A jako vždycky být pár kroků před nima. Protože zločin, který nejde dokázat, neexistuje. To jste se posrali v kině. Oba jste magoři. Já ve filmu nikdy nebyl, vole. Nebudu do toho kafrat. Jediný film, který nekončí v kině. Na velkou hru, totiž potřebujete velký divadlo. Protože až budete odcházet, tak to všechno teprve začne. A velký divadlo si zaslouží pořádný kulisy. Takže budeme potřebovat občanky. Tak o tohle to tady jde. Bude to velký. Takže hlavně rychle a nenápadko. Zvědavý děda. Nesmí o tom nic vědět. Dobrý den. Co s tím, vole? Tak ho zabijem. Akce. Myslíš vážně, vole? Pojede v tom totiž celá republika. Nebuď furt posraný, kurva. Ničím tam jezdit nebudeš. Musíme se tam vloupat, vole. To nedopadne dobře. Jdu sem Binga, kurva. Budu se na vás stěžovat. Padáme s tím pryč, všechno z Baltéra, jdeme do hajzlu. Já ti na siloce pohřbím, ty p***. Pojďte dál. Dělali, more. Chci, aby měl každý z vás oči na šťopkách, je to jasný? Čekaj, zároveš tím, vole. Kurva, Kamile. Ty krásu, už to lítá. To se posadí. Máme prachy! Jste ukradli 30 milionů? Omylem. Buďte u toho první. 17. srpna ve všech kinech.